četl slova z Izajáše proroka. A ta zní takto. Duch panovníka je nade mnou, protože pomazal mě hospodin, abych kázal evangelium. Tak ještě jedno. Slova Ježíše Krista. Duch panovníka hospodina je nade mnou, protože pomazal mne, abych kázal evangelium tichým. Poslal mne, abych uvázal rány zkroušených srdcem, abych vyhlásil jatým svobodu a vězňům otevření žaláře. Jestliže trčíme v nějakém žaláři, to nemusí být zamřížený. Může být člověk běhat po svobodě a být otrokem hřícha. Tak právě pro tebe přišel Ježíš Kristus i pro mne, aby nás vysvobodil z jakéhokoliv žaláře. A aby tak dnes je 1. listopadu a jsme v Brně a kážeme tady evangelium o Ježíši Kristu. A říká Ježíš, pojďte ke mně všichni, kteří a tady kážeme naproti pedagogické fakultě Masaryku univerzity, kterou jsem vystudoval. Studoval jsem tady pětileté magisterské studium. Učitelství, německý jazyk a speciální pedagogiku. Zohir an dieser Universität habe ich studiert. Und zwar durch unsere Pädagogik. Es ist die pädagogische Fakultät der Masaryk Universität. Und ich habe dort Lehramt für Mittelschule studiert. Ano, i s tím, kdo je ducha zkroušeného a poníženého, přebývá. Obživuji so hier wir sind in Brno und wir predigen hier das Evangelium Jesu Christi. Wir predigen hier das Evangelium über Jesus Christus. Aby získali nějaké postavení nebo majetek, tak vlastně so we are here in Brno and we preach here the gospel of Jesus Christ. Ale hledí na toho, kdo je chudý a zkroušeného ducha a přece se před slovem Božím. And we preach in the opposite of pedagogical faculty of Masaryk University. Here I studied and I gained the master title here from German language and special needs education. So we are in Brno now and we bless Brno. We bless the city of Brno. Because we have got the authority to do it as Christians. So wir sind hier in Brno und wir segnen diese Stadt. Weil in der Bibel steht geschrieben, dass durch Segen von der Gerechtigten wird die Stadt erhoben. So we bless this city of Brno, because God's word is saying that through the blessing of the righteous is the city getting higher. We invite you, our friends, that you receive Jesus Christ and that you receive forgiveness of sins and peace with God to everyone who gets to know that he is a sinner and who comes with his pure heart to God and says, Jesus, forgive me please, because I am a sinner. And God came for sinners. He didn't come for righteous people. If you are righteous, then he didn't come to you, for you.
Boží, láska Boží milosrdenství je nezměrné a je spojeno se slitováním, které Bůh má pro člověka. A to slitování, to je ničím nezasloužená, neodůvodnitelná, nevysvětlitelná, odpouštějící láska, zjevená Ježíši Kristu, Synu Boží. K této lásce vás zveme, abyste uvěřili Synu Božímu, který umíral za vaše hříchy i za moje hříchy. A každému, kdo jeho přijme, tak dává odpuštění. A s odpuštěním je spojena God veliká radost. Forgiveness to everyone who receives him. And with forgiveness comes peace. Jesus Christ is Prince of Peace. He gives real peace. And he invites us to him. Milosrdenství, to je Boží podstata. Boží láska je zjevena právě v jeho milosrdenství. God's love is shown in his mercy. And we invite you to this love, that you receive Jesus Christ as your personal savior. Pána. Lord. Protože Ježíš Kristus říká, že he says that he who believes in me, even if he dies, he will live forever. And who lives and believes in me shall not perish forever. So we have to come through the death here in this world. But then there is resurrection from death. And everyone, if he believes or doesn't believe, has to come to God's judgment throne, and Jesus will ask you, have you received the mercy which I offered to you, or you didn't accept it? So the biggest sin is not if we steal something or kill, but the biggest sin is to say no to God's mercy for us. The righteousness of Christ matters. Our righteousness is as dirty clothes, but the righteousness of Christ is forever. So we invite you that you receive the righteousness of Christ, that you give him your heart. God bless you. Amen.